Kapitola, sčítání 7, plus, odčítání 13, minus, strana 3, cvičení 3, přečteme si zadání. Vypočítejte s pomocí dopočítadla nebo z paměti. Řekněte, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Dvojice příkladů pod sebou, 7 plus 9, 9 plus 7. Vezmeme si do počítadlo, pro jistotu si tu dvojici tady napíši. 7 plus 9, 9 plus 7 a jdeme počítat. Uvidíme, jak spolu souvisejí. 7 plus 9. Matýsek nám ukáže rovná se 16. A nyní to zkusíme. 9 plus 7. Matýsek se ani nehnul. Takže když otočíme čísla při sčítání, výsledek se nám vůbec nezmění. Takže tímto, teď jsem si splet cvičení, už vím, jak spolu ty příklady souvisejí, čili když já nevím i hned, příklad 7 plus 9, mohu si říct, 7, 9 plus 7 rovná se 16 a i hned vím 7 plus 9. Tak zkuste to i u těch dalších příkladů a podíváme se na druhý řádek, kde máme 13 minus 7, 13 minus 6 a máme zjistit, jak spolu ty příklady souvisejí. Tak, zapíši si 13 minus 7, jak spolu souvisí s příkladem 13 minus 6. Tak, jdeme na to. 13 7 rovná se sem, se mi vejde 6. Rovná se 6, zapíši, a teďka 13 minus 6, Matýsek se ani nehnul, a tady se mi vejde sedmička. Takže 13 minus 6 rovná se 7. Tady je to otočení také, ale trošičku malinko jinačí. Tak, teď už se nespletu. 13 minus 7 rovná se 6. A když, by si, když bych si chtěl tento příklad zkontrolovat, mohu použít 13 minus 6 rovná se 7. Tady je to spíš ne o pomoci, ale o kontrole. Zkuste jeden příklad vypočítat a tím druhým příkladem si to zkontrolovat. To by bylo celé cvičení číslo 3. Doufám, že mu rozumíte a budete mít vše v pořádku.